Vážení přítomní, dovolte, abych vám popřál příjemné odpoledne a nejprve vám představil náš tým. Jmenuji se Vojtěch Toma a jsem kapitánem týmu, který nese název 2:1. Hned vám vysvětlím proč. Dva znázorní mužskou část našeho týmu, tedy mě a mého kolegu Radima Šulce. A jedničkou je naše jediná dívka Anička Kadimová. Teď už ale dost o našem názvu. Je čas věnovat se otázce, proč chodit či nechodit do školy. Asi každý z nás zná ten pocit. Zdá se vám krásný sen a ejle. Říkáte si, proč? Proč zase já musím do školy? Možná v tu chvíli, stejně jako já, proklínáte tuto dámu. Jak jistě víte, právě ze školy je to Marie Terezie, která zavedla povinnou školní docházku. Schválně, zvedněte ruku, koho z vás už alespoň někdy před písemkou náhle začala bolet hlava a přesvědčovali jste rodiče, že ve škole byste to prostě nezvládli? Je mi to jasné. Člověku se v hlavě rodí spousty nápadů, jak by se dalo volné dopoledne využít příjemněji. Například procházkou v lese, hraním na hudební nástroj. Hraní počítačových her nebo sledování sportovních přenosů v televizi. My dívky spíšníme o dopoledním nákupním centru či nějaké kosmetické údržbě. Anketou jsme zjistili, že celých 72% ze 150 žáků bylo alespoň jednou za školu. Možná znáte knížku Roberta Fulghuma Všechno, co opravdu potřebuji znát, jsem se naučil v mateřské školce. Autor v ní píše, že moudrost na něj nečekala s dokončením vysoké školy, ale na pískovišti ve školce. Pojďme si říct příklady toho, co se ve školce naučil. O všechno se rozděl, nikoho nebij. Uklízej po sobě. Neber si nic, co ti nepatří. Když někomu ublížíš, řekni promiň. Před jídlem si umyj ruce. Splachuj. Teplé koláčky a studené mléko ti udělají dobře. Žij vyrovnaně. Trochu se uč a trochu přemýšlej. A každý den trochu maluj a kresli. A tancuj a hrej si a pracuj. Každý den odpoledne si zdřímni. Když vyrazíš do světa, dávej pozor na auta. Chytni někoho za ruku a drž se s ostatními pohromadě. Konec konců, pojďme se na to podívat v praxi. Říkám si, jak by na světě bylo krásně, kdyby se lidé, obzvláště naši politici, tímto řídili. Počkejte vy dva. Přestaňte filozofovat. Nechcete mi doufám říct, že byste vzdělání ukončili již v mateřské škole. Ve školce se sice učíme základní životní návyky a jak vycházet se svým okolím, což jsou velmi důležité věci pro naše další životní kroky, ale i ve škole se máme ještě hodně co učit. Řekněme si tedy, proč chodíme do školy? No, přece proto, abychom se připravili na náš další, jistě úspěšný život. To slyším doma pořád. Dobrá, ale co to znamená konkrétně? Je pravda, že mám také občas pocit, že se ve škole učíme věci, které jsou naprosto zbytečné. Pokud člověk není chemik, je nepravděpodobné, že by potřeboval znát, zda je přítomen hliník. Nebylo by užitečnější si přečíst nějakou příručku, třeba právě o tom, jak správně prezentovat? No já si myslím, že některé věci by měl člověk znát. Například češtinu. To využijeme v každodenním životě. Aspoň se vyvarujete trapných situací, když napíšete podobnou větu. Ostatní předměty to samé. Jsou to základy lidského vědění. Pro mě znamená škola poznání nových věcí. Tak si schválně pojďme říct, co nám škola přináší a naopak, co nám na ní vadí. Škola je budova, do které chodíme 5 dní v týdnu a strávíme tu spoustu času. Bere nám tedy čas. Ten čas ale určitě k něčemu je, protože se naučíme číst, psát a počítat. Potom si přečteme, co dávají v televizi nebo komu patří dárky pod stromečkem. A hlavně si spočítáme kapesné a víme, co si za něj můžeme pořídit. Některé předměty jsou ale někdy opravdu pěkná nuda. Sedíš v lavici, posloucháš učitele a marně přemýšlíš, o čem že to vlastně mluví. A mně se nemůžeš dočkat, až zazvoní. A ty se dočkáš své vytoužené přestávky. Nebo lépe konce vyučování. Nebo snad dokonce sladkých prázdnin.
Škola ale není jenom o učení. Jsou tu i výlety, přestávky, různé akce, kroužky. Malé děti chodí do družiny. A hlavně, najdete si zde spoustu kamarádů. A s těmi je přeci zábava. Taky mě napadá, že se ve škole učíme cizí jazyky. To se nám do života velmi hodí. Rodiče si musí platit drahé jazykové kurzy. Teď to vypadá jako velká pohoda, ale vzpomeňme si, proč se nám do školy nechce. Z čeho máme strach? Bojíme se špatných známek. Čekají nás tam testy. Možná budeme vypadat hloupě, až nám něco někdy nepůjde. A to vše nás odrazuje k tomu chodit do školy. Také chování některých učitelů je někdy nepříjemné. Nespravedlivé hodnocení či zvýšený hlas, i to se nám ve škole stává. A otrávné jsou samozřejmě i domácí úkoly. Mnohé věci, které bychom ve škole nejraději zrušili, však mají svůj význam. Ostatně, o tom jsme se přesvědčili včera při přijímacích zkouškách. Jinu, škola přece není jenom o přesných vzorečcích, ale to počtení. Měla by nás naučit v životě obstát, postavit se čelem ke každodenním situacím a umět je řešit. Když bychom chtěli odpovědět na stěžejní otázku dnešní prezentace, co byste řekl? No, vzhledem k tomu, že jsme se všichni tři přihlásili k dalšímu studiu, myslím, že mohu mluvit za všechny, když na ní odpovím, že do školy rozhodně chodím. Zde už vidíte zdroje, které jsme při tvorbě použili. Děkujeme za pozornost a my bychom vám teď dali prostor pro vaše dotazy. Protože k tomuhle jsme na naší škole už taky přihlíželi. Je to, myslím, 2-3 roky dozadu, co se dvakrát za rok konají právě ne rodičovské schůzky, ale konzultace, která probíhá s učitelem, s rodičem a s žákem. Takže tam se spíš řeší prospěch, než a přikládí se k tomu, že ta konzultace je možná důležitější a věrohodnější než nějaké vysvědčení, kde jsou opravdu nalajnované 5-stupňové hodnocení. Mě by zajímalo, jestli jste se ptali někoho jiného než pouze sami sebe, jestli chodíte do školy. No, ptali jsme se určitě našich vrstevníků, tedy žáků, spolužáků. Já mám bráku, takže i mé bráky jsem se ptal. Určitě i můj kolega má též bráku. Kolegyně má dokonce dva a jednu sestru. Ptali jsme se mnoho lidí. Nás stačila rodina a už to bylo docela obsáhlé. Ale vy jste tak říct. Co vám řekli? A většinou třeba ty spolužáci, ty, co třeba působí nějak uvědoměle, nebo ví, nebo znají své cíle, tak určitě do školy chodit. A ty prostě lajdáci, třeba čtyřkaři, pětkaři, tak oni nevidí nějaký cíl a pro ně je lepší nechodit do té školy, protože vidí ty pozitiva. Kdyby do té školy nešli, že jo? Můžou dělat mnoho jiných věcí. Třeba hrát na počítače. Pro mě konkrétně by to byla obrovská výzva. Když teď říkám, koukám na ty učitele, tak něco ve mně by jim strašně chtělo dokázat, že budu v tom učení lepší, ale nevím, jestli se k tomu dostanu. Jak vypadá ideální učitel na vašich očích? Co má za vlastnosti, předpoklady? Tak podle mě se třeba líbil nejvíc učitel, žel bohu ne, teda moc. V realitě Igor Hnízdo. Ten říkal, že učitel by neměl učit, ale inspirovat. A to podle mě má ta věta svou hloubku a by se mi líbilo taková poenta. Kdybych třeba šel učit, tak bych se možná řídil podle toho. Napadlo teda trošku něco podobného, ale říkala jsem si, že vlastně správný učitel by nemusel vypadat jako učitel, ale jako aby nebylo jasný, že to je učitel prostě, a teď já tady vás učím, ale že to je jenom normální člověk. Který nechtěla jsem tím říct, že teda možná nejsem normální lidi, to vůbec ne, ale aby to nebylo jako prostě já jsem tady učitel a... Všichni budete poslouchat. No, aby to bylo třeba o takový spolupráci. Každopádně každý tým, který přišel,
tak už prokázal to, že je velice dobrý, protože postoupil z krajského kola a tedy i tak patříte mezi ty nejlepší. Je to velice těsné. První tým získal 90 bodů a druhý tým získal 89 bodů. A říkám, opravdu porota se nemohla shodnout, který z těchto týmů má vybrat. Oba dva týmy byly opravdu vynikající, přinesly originální prezentace, naprosto profesionálně vystupovali, krásně mluvili a myslím si, že je to přesně ten důkaz, jak to má vypadat. A myslím, že se shodne každý z porotců, že kdyby mohlo být pouze jedno první místo, tak to budou oba dva týmy. Bohužel to tak být nemůže a proto právě musím vyhlásit druhý tým, který si odnese velice hodnotné ceny. Právě se stane největší ceny. Ty největší ceny dokonce. Odnese si tiskárny od firmy Canon a chvilka napětí teda. Už to nedramatizuje. Nebudu to dramatizovat, dobře. Takže 89 bodů a celkové druhé místo v československém kole, nebo v tom finále prezentiády 2015+, získal tým 2:1. Jsem si říkal, když jste přišli, tak opravdu ten váš projekt byl na hodně vysoké úrovni. A myslím, že to byl ten nejlepší projekt, který jsme tady viděli. Takže tady opravdu moc těžko co vyčítat, protože tam byly obsazeny všechny ty prvky, které mají být. Měli jste krásná gesta, očím kontaktu vždycky s publikem, vlastně nekoukali jste, co se děje za vámi. Takže tady už opravdu jsem si jako poznamenal, jenom si, že myslím, že jednou tam tvoje gesto nebylo 100% nejlepší, ale jinak to opravdu bylo strašně super. Co se mi líbilo, že jste se smáli na nás, to málo týmu se smáli, ale nakonec jste si nezapomněli položit otázku, asi u toho shrnutí. Zlepšili jste se od krajského kola. Už jsem neměla pocit, že jsem to lepší tingu. Už to bylo vyšší level, takže určitě velký zlepšení. Milion bodů za video, to bylo jako skvělý, jako vždycky. Byli jste pro mě hrozně statický. Vy jste tady prostě stáli jak zařezaný, rukama hnuté, ale mohli byste se i trošičku víc pohybovat. Jo, vy jste se tady postavili a nehnuli jste se celé. To mi trošičku vadilo, to vám zcelo ty potřeby body, si myslím. Protože vím, že jako máte navíc, tak jsem očekávala jako v téhle oblasti trošičku větší úkol. Jinak samozřejmě, jako kdyby tady vybouchnul projektor, tak jako by si toho nevšimnete, vy to dojedete. To bych, nemusím asi zmiňovat, že jako měli jste to skvěle připravené. Živá prezentace, živé vymyšlené, super. Zdejím aspoň nepřečtu teda. Vyjadřovali své názory, zkušenost, tady má poznámku, zkušení. A jak jsem zaslechla, že jsem říkala předchozímu týmu, že vlastně asi to, co vás oddělilo od ten bod, tak nějaký opravdu jakoby originální myšlenku nebo nějakou takovou jakoby asi víc si pustit jako tu mysl na špacír a tu kreativitu do toho prostě pustit, aby tam bylo ještě něco, co víc vystoupí. Ale jinak, že to, co jsem se naučil, bylo v mateřské školce hezký, jako krásný slajdy, takže že kromě asi tohohle jediného, a to už jsou fakt takový strašný drobnosti, tak kromě tohohle vám nelze co vás. Máte i super reakce na otázky, to máte i plný počet, protože jste reagovali skvěle. Ale bylo se mi tam to zakomponování toho tématu, to všechno, ty potřeby jsem se naučil ve školce, to se mi líbilo. A ten váš projekt na mě působil strašně příjemně a přirozeně. Všechno nebylo všechno řečeno.